Takže vás vítám u dalšího Photoshop tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jak aplikovat nějaký vzorek na text. Já jsem si vybral Equalizer, vlastně to je, když vám hraje nějaká písnička, tak vám tam skáčou ty čárky, takže to je ono. A aplikujeme ten efekt jako mi na text. E, já vám ukážu teď, jak na to, všimli jste si, je to přes celou obrazovku, ne jako vždycky. Je to pomocí Shift F, když dáte ve Photoshopu na nějaký obrázek, tak se vám jakoby roztáhne do celé obrazovky z lišty taky, co je tady novinkou, tak mám Photoshop CS6, kdo chce, tak si ho někde stáhněte, kupte, to už mě nezajímá. Dá se to udělat i v CS5, ale CS6 mi se líbí v tom, že už není tak strašně světlá, ale je prostě tmavá. Taky startuje se, mně se zdá, že se startuje mnohem rychleji, takže já jsem za to rád, že se startuje dvakrát rychleji. No, nechci to tady okecávat a pustíme se do toho. Takže vytvoříme si novou vrstvu, takže nový, hodíme si tady, a tady před předvolbu už, vy si hoďte rozlišení, jaký chcete, pokud to chcete mít na plochu, jak to mám já, tak si tam hoďte svoje rozlišení. OK. Dáme tady, teďka obarvíme to na černou, takže prohodíme barvy z bílé na černou, dáme Alt plus Backspace a vezmeme si textu. Jediné, co nám tady tento tutoriál budete potřebovat, tak je uh, font a to je MG, já se podívám, tady MG Open data, takže ten budete potřebovat. Když stáhnete, nainstalujete tento font, najdete si ho, dáte tady bod, aby byl takový tlustý a se do toho ty čárky. Velikost já nastavím na 250, nebo spíš nechám nastavenou a OK. Co teď? Kliknu, počkáme si naště. hodím tady nějaký libovolný číslo, třeba 135. jestli Vy si tam můžete hodit úplně libovolný text, mě je to jedno, já rád používám tady to číslo a za to to db jako decibel. Tak mám to. A teďka vlastně mezi číslama v tomto fontu vznikne taková hnusná mezera a to se zbavíme pomocí tohoto znaku. Jste znaky, kdo tady toto nemá, ani v CS5, tak dá okna, znaky. Jo? Klikneme mezi jedničku a trojku do té mezery a tady to nastavíme, nebo tímto vlastně posouváme. Každý 230 by mohlo stačit. Jo, super přesně jsem to trefil, takže na 230 plus minus, dejme tomu. Vlastně všechno je tak nějak od oka. A, co dvě stovky? 170. Hmm, no, ještě tady toto asi trochu stáhnu teda. 40. OK. Mám to, máme to nastavený, každý si to libovolně nastavil podle jeho gusta. A teďka si ten text hodíme na střed, takže Move Tool si vezmeme do ruky, a teda použiju Včko a tady si mi udělal něco hnusného. Dobrý, označíme si vlastně ten text a pomocí Shiftu označíme i tuto vrstvu. Teďka tady se nám zobrazí toto, takže klikneme tady a tady, že to chceme na střed. OK, všechno tak nějak hotový. A teďka co musíme udělat, tak je vlastně tady tento decibel nebo ta čárka, nazvěte to jak chcete ale to musíme udělat ručně. Ne ručně, že to uděláme jako by tady budeme klikat po jedné. Uděláme si soubor nový. A stavíme si tady šířku na 55 bodů a výšku na 35 bodů. Z důvodu, který vám hnedka vysvětlím. Kdo dělá v Photoshopu CS500, tak si veme tento nástroj. Nechá tady všechno, jak je. Obarví si tady tu vrstvu na černo. A označí si 50x30, čtverečku. Kdo má CS6, tak nic obarvovat nemusí, je to úplně fuk. Nastojí se tady pevná velikost, 50 na 30, jednou klikne a má to hotový. Jo, takže v tomto je ta CS6 taky o něco lepší. A teďka, jak udržet tu velikost, ale tak, aby vlastně, když vytvoříme ten vzorek, tak aby nám to nevytvořilo jenom tady ten malý, protože potřebujeme i ty okraje. To uděláme pomocí CTRL R, a vlastně klikneme tady a táhneme tu lištu jakoby až dolů. Ona se nám, nebo udělá to takovýhle čárky, pěkně svítící, mě se i líbí. Jen tak prostě, když svítí, tak neonově. Odoznačíme to pomocí CTRL D. vezmeme si tady zaoblený obdelník. A klikneme z tohoto do ruhu, táhneme do tohoto rohu. Já jsem si teda zapomněl prohodit barvy, takže prohodíme barvy. Jo, bílá barva by byla stěnou, by to taky možná šlo, ale ta bílá je lepší, no. OK. Teďka, co uděláme, tak je dáme úpravy, definovat vzorek. OK. Já už ho tam mám asi třikrát, protože jsem to natáčel moc krát, nešlo mi to. Takže tu křižku už to nepotřebuju. Text si nastavím na výplň plus minus 50, aby to tak jakoby zešedlo, spruhlednilo a tady dáme na této vrstvě na tom pozadí vlastně efekt překrytí vzorkem a dáme tady ten, co jsme si sami udělali, to je ten poslední většinou tak trochu si ho taky krytí dáme na 50 a zmenšíme si ho jakoby já mám rád, když do jednoho čísla nebo do toho jednoho písmena, jak to říct se vlezlo tak 6 těch, takže samozřejmě nechci, aby byly rozmazané, takže dejme tomu takhle, jsou asi nejmenší nerozmazaný dáme OK a máme hotovo. Tady toto já tam to nechci, takže to zadělám a klikneme pravým na ten efekt, co tu je, dáme vytvořit vrstvu. Ono nám to vytvoří jakoby vrstvu toho efektu jenom, kterou si přesuneme tady nahoru, dáme, no tak. Jak mi to blbne, dáme Ctrl G, aby se nám vlastně jakoby hodil do skupiny, kdo neví, nerozuměl, tak dá jenom skupina a hodí to do té skupiny, jo? lepší to je to strhl G, je to mnohem rychlejší. Teďka, co dál s tím? budeme potřebovat, jakoby, aby se to vlezlo do toho textu, ty obdelníčky. Takže označíme si text pomocí CTRL, ale v jeho kliknutí se nám označí text. Klikneme si tady na tu skupinu a dáme masku. Tak ona se nám to hodí. Takže text už nepotřebuje, můžeme ho klidně smazat, já ho jenom s neviditelným, jakoby, protože ho nepotřebujeme teďka co se bude dít dál, tak je, klikneme si na tuto vrstvu, kde jsme vlastně udělali jakoby v tom textu. Klikneme si na efekt, překrytí přechodem. Tady si nastavím barvu, můžete si tam nastavit úplně libovolnou. Já si tady nastavím na FF0303, to je taková růžová. A tady nastavím z té bílé na FFCB05, to je taková jim oranžová. Jsou to ty klasické mně se i líbila jedna kombinace, to byla myslím, že Tyrkisová a tmavě Moudrá. vypadalo taky celkem zajímavě. Třechám takhle. Velikost nastavíme na 50, ono se to o kousíček zlepší, jo, takže vlastně jakoby se to zcvrkne. Já tady zase ukazuju prstama, škoda, že je nevidíte. Dáme OK a klikneme si tady, aby se to skohlo. klikneme na ten efekt, dáme zase vytvořit vrstvu. Tak se nám vlastně vytvořila ta vrstva, jenom ta oranžová, co zase potřebujeme, tak je, aby se nám to vlezlo do těch obdelníčků. Takže klikneme, držíme CTRL a klikneme na tuto vrstvu. A teďka dáme na této vrstvě masku zas. Hotovo, máme to oranžový. Co teďka s tím? Vlastně já to mám tady tak šedý, aby, bylo, aby to vypadalo, jakoby, když to poskakuje. Takže máme si tento nástroj, obdelníkový výběr a postupně si tady označíme. Jo, pardon, ne, tady mám stanou předvolbu už normální, označíme třeba toto. teď jak, aby jsme nemuseli třeba tady něco s ním dělat a pak zase znova, tak označíme si něco, já si označím třeba tento kousek, držíme shift a označíme si něco dalšího. Jo, takže tak. Já jsem to netrefil, takže to budu muset trefit tak z noha, Zase jsem to netrefil, nechám to tak, je to jedno, poznat to nebude. Nebojte se toho, že byste to označili moc. Jo? Na, naopak je to lepší, takže třeba ještě tady o ten jeden. No, takže já to označím, vy se klidně koukejte. Takže mám hotovo, mám označeno a teďka co s tím vlastně mám to označený, takže dám. Bacha, zase nastavím si tady tu černou barvu, Alt a Backspace a udělá se to takový šedý. Jsem smaže že se z toho ta barva vygumuje, se jakoby. A Komu by se to nelíbilo, tak na smluvu, prostě dělat se to znovu nebude. <laughs> ne, nastavte si to zase podle sebe, jak jsem říkal, nebojte se toho, že byste to vzali moc, naopak vůbec to nevadí. A teďka co s tím, dáme efekt, ukos a relief a stavíme tady hloubku na, no ne, predlice, se se netrefil, a stavíme tady velikost tak na 100, 103. Tady dáme, od, vlastně odklikneme to použít globální světlo, hodíme tam na 124. Posune se to jenom o kousíček, ale posune se. A teďka, co tady místo toho závoje, místo toho režimu závoj, tam hodíme zesvětlit barvy. Ono to, no, ne zrovna poznatelně, ale zežloutne to trošku, takže když to hodíte ještě takhle, tak to zežloutne víc na těch 266. OK. A co teďka s tím vlastně? Chceme tam udělat ten stín. A ten stín chceme udělat jak? Když jsme klikli na tuto vrstvu, kde jsou vlastně tady tyhle obdelníčky, tak se nám ten stín neudělá. Já vám to ukážu, dáme vnitřní stín. Vidíte, prostě bez efektu vůbec nic to nedělá. Takže jak na to? Klikneme si zase, držíme CTRL, klikneme levým a dáme vrstvu, jakoby novou vrstvu, teďka tady hodíme ten vnitřní stín a ten už si různě nastavíme podle svého, toto hodíme na 0, toto hodíme třeba na 5 a toto třeba na 10, to je fakt, oh, pardon, na 10, to všechno jenom na vás, vypadá to už celkem solidně. Ale co nám chybí, tak je ten poslední efekt a to je ta záře v pozadí, vlastně ten odlesk černý a zduplikování té vrstvy. Takže to už je jenom takový detailík, komu by se to líbilo takhle, tak ať si to nechá takhle. Mně se to tak nelíbí osobně, takže já si to ještě upravím. Tak jo, jak to upravíme? Klikneme si na pozadí, dáme novou vrstvu a teďka si vezmeme nástroj eliptický výběr. Pronutí nastavíme na 200 bodů, zaškrkneme tady vyhlazení a plus minus na ten text si to jakoby označíme. A co zase zmeleš? Zase mi to něco říká Zkusím to takhle. A já nevím, že vždycky, vždycky mi to začne hlasit tady tuhle tu takže já zkusím třeba tady tuto vrstvu označit. Nechápu, proč to dělá. Vždycky mi to začne dělat tady tyto blbosti do prdele. Zkusíme to vyhlazení očkrknout. No, tak očkrkneme vyhlazení, necháme to tak, jak vidíte, je to celkem malý, ale to nějak nevadí, protože ono se to jakoby roztylí úplně po celým. Jo, nasvíme si tady bílou barvu, dáme Alt a Backspace a ono se nám to roztáhne úplně všude. Už je to celkem přehnaný, řekl bych, takže výplň hodíme tak na 15%, 20, zkusíme těch 15, to je málo, zkusíme těch 25, no to je tak akorát. Tak jo, máme tu výplň takovou zašedlou, svítící, zářící, všechno možný a teďka chceme udělat jakoby ten odlesk toho. Ten odlesk uděláme tak, že klikneme na tuto vrstvu, dáme ctrl J jako skopírovat vrstvu, držíme CTRL a klikneme na novou vrstvu, aby se nám vytvořil jakoby pod tím klikneme zase pomocí Shiftu na tuto, nebo můžete i pomocí CTRL, to je jednotlivý výběr, Shift označí všechno, co je v tom rozmezí. Dáme CTRL E, ono se nám to jakoby hodí do jednoho. Teďka dáme CTRL T, klikneme pravým, převrátit svisle. Přetáhneme to pod to, odentrujeme to a máme hotovo. Takže máme ten text přesunutý pod tím a teďka jak ho jakoby zčernat. Stěrnáme ho pomocí toho, že klikneme už ani nevím kam. Ne. klikneme na přechod. Jestli tady rovnou už. Jo, takže tady ne. Otevřeme si tuhle tu vrstvu, klikneme si, nebo zkusíme si kliknout skupinu a plus minus mezi tím textem. A špatně, blbou ne. Já vždycky zapomenu, mezi kterou vrstvou se to dělá, a už jsem si vzpomněl. A dělá se to na této vrstvě, hodíme si sem kamasku, klikneme zase, přetáhneme plus minus mezi tímhle dvouma textama, a máme tak začernaný. Teďka ten už konečný detail, takže si vezmeme eliptic, nástroj elipsa, plus minus, tak to dejme tomu na ten text, takže tak, já si ho, a pardon, zpátky, já si ho posunu, plus minus, přesně tak. Výplň hodíme na nulu, posuneme si to, aby to vypadalo jako 3D, jakože je to zatím ta jedna čára. Ona tam není, ale vypadá to tak bude. OK, co teďka s tím? hožíme, ho, ho, hodíme si to semka třeba nahoru, dáme volby pronutí, vržený stín. A ten normálně, nevím jestli to jde i v CS5, ale prostě jakoby ho chytneme a přesuneme sem. Normálně ho chytneme, jakoby z té elipsy a přesuneme. Teďka ho trochu rozptýdlíme, takže velikost dáme od oka takhle. Krytí trochu zvedneme, aby to zčernalo. Ještě ho trošku posunu dolů, aby to vypadalo jakoby. OK. Tak jo, dáme Shift a F a vlastně máme hotovo. Takže toto je všechno pro ten tutoriál. Já doufám, že se líbil. Můžete si to vyzkoušet a jakoby hodit si místo toho obdelníčku tam nadefinovat vzorek ohně a udělat to potom z ohně. Je to jenom na vás. Já se s váma loučím.